Ahoj, vítejte u dnešního videa. V dnešním videu si ukážeme 7 krutých trestů pro ženy za nevěru. Tak se pěkně usaďte a jdeme na to. Irán, Spojené arabské emiráty, Saudská Arábie, Súdán a Nigérie. Žena, která byla prokázána z nevěry, byla veřejně ukamenována. K takovému případu může dojít, když manžel ženě přestane věřit a vysloví nedůvěru. Afghánistán. Vláda v Afghánistánu pověřila tresty morální policii. Ta se ženama nezachází vůbec jako v peříčku. Právě naopak. Za nevěru dostane 100 ran holí a je dána do vězení, kde je vystavována neustálému šikanování a znásilňování dozorci. Papua Nová Guinea. Zde u Papuanců z Nové Guiney doteď přetrvávají kruté zvyky. Pokud přistínou 2 milence, tak muži donutí sníst prst své milenky a poté ho veřejně popraví. V severní Barmě dostávají ženy od brzkého věku dětství na krk speciální obruče. Každým rokem jejich počet roste a krk se tak deformuje do neuvěřitelné délky. Pokud se taková žena dopustí nevěry, obruče jsou z krku sundány, pádem nejsou schopny unést tu váhu a krk jim padá. Buď jsou úplně invalidní, anebo umírají v nepříjemných bolestech. Siam, Thajsko. V Siamu měli vymyšlené speciální zařízení, kam ženu přiváděli a zbytek špinavé práce za ně odvedli sloni. Jedná se zde o udupání nebo rozmačkání. Žena neměla ani malou šanci přežít. Nevěrná žena byla přinucena vypít tolik octu, kolik mohla. Přesněji, dokud se nenafoukla jako bubek. Poté jí nemohoucí byly holemi, dokud v bolestech nezemřela. Při prokázání nevěry byla žena dána do velkého pytle s kočkou. Lidé se snažili zasáhnout hlavní kočku, která poté vystrašená útočila na ženu. Nejednalo se zde o ponaučení nebo napravení ženy. Skončilo se, až když žena v extrémně velkých bolestech zemřela.